Vážení občané, vážené dámy, vážení pánové, vážení zastupitelé, vážení členové rady, vážení hosté, zahajuji tímto páté zasedání zastupitelstva městského obvodu Ostrava Jih. Dovolte, abych ještě jednou přivítal všechny přítomné občany. Dále bych požádal přítomné zastupitele, aby se zaprezentovali vložením své identifikační karty do hlasovací jednotky. Vidím, že všichni přítomní tak učinili. Z dnešního jednání omlouvám zastupitele, kteří se písemně omluvili, a to místostarostku paní Věru Válkovou, dále pana magistra Radima Miklase, paní Janu Hellerovou, inženýra Leo Luzara a pana Karla Gavendu. Z tohoto vyplývá, že dnešnímu pátému zasedání zastupitelstva je přítomno 40 zastupitelů, 5 se řádně omluvilo, a to je dohromady 45. Konstatuji dále, že jsme usnášení schopni. Na úvod mi dále dovolte upozornit všechny přítomné, že z dnešního zasedání se pořizuje audiovizuální záznam, který bude upraven v souladu se zákonem o ochraně osobních údajů a bude zveřejněn na webových stránkách obvodu a také na kanále YouTube. Dále bych vás chtěl oznámit smutnou zprávu, že nás dne 22. srpna 2015 navždy opustil inženýr Jiří Němec, který v letech 1996 až 2002 působil v městském obvodě Ostrava Jih ve funkci starosty. Mimo jiné byl také dlouholetým zastupitelem a místostarostou. Úřad městského obvodu i současné vedení vyjadřují upřímnou soustrast nad ztrátou obětavého a moudrého člověka. Jeho život byl bezesporu pevně spjatý s celým městským obvodem Ostrava Jih. Dovolte mi vás požádat, abychom nyní minutou ticha uctili jeho památku. Krátce se vrátíme k minulému zastupitelstvu. Ověřovateli zápisu z minulého čtvrtého zasedání zastupitelstva byli paní magistra Lucie Folinová a inženýr Karel Pražák. Já je požádám, aby se přihlásili do diskuze a informovali nás, zda tedy zpráva, zda zápis odpovídá průběhu jednání a závěrům zasedání minulého zastupitelstva. První do diskuze se tedy hlásí magistra Foldinová. Dobrý den, všechny zdravím. Zápis jsem četla, případné drobnosti připomínkovala, takže odpovídá průběhu jednání. Děkuji. Také vám děkuji. S technickou se hlásí pan Hybner. Dobrý den, pane starosto, dobrý den. Dámy a pánové, já se chci jenom zeptat v souvislosti s tou informací hned na začátku ohledně audiovizuálního záznamu, zda je zajištěno, aby ten záznam, zejména po zvukové stránce, byl poněkud lepší než ten předchozí. Děkuji. Na to odpovím následně, až se přihlásí ještě druhý zpravodaj víceméně ze zápisu, takže dávám slovo panu inženýru Pražákovi. Dobré odpoledne. Zápis z minulého jednání jsem pročetl a opravil případné drobné chybičky. Obsah odpovídá jednání zastupitelstva. Děkuji. Já vám děkuji. Táži se, zda jsou nějaké námitky proti zápisu z posledního, tedy čtvrtého zasedání zastupitelstva. Pokud tomu tak není, tak vás požádám o první hlasování ohledně zápisu. Návrh byl přijat, pro 39, proti 0, zdržel se 1. Nyní se táží pana kameramana, zda si domnívá, že je zvukový záznam dostatečný. Odpověď byla tato. Pane Hybner, je to dostatečné či nikoliv? Je.
je možno umožnit přihlásit zastupitele? Pan Hybner má slovo. Já bych možná byl rád, kdyby ten neverbální jako zvednutý palec třeba zazněl na mikrofon, abychom se potom nedohadovali, jako co to mělo znamenat. Pan kameraman se vyjádřil a potom bude není slyšet na mikrofon. Jo? Takže když už teda, tak ať to máme se vším všudy, s celou parádou. Když už... Pane kameramane, máte tu čest se vyjádřit na mikrofon, prosím. Zda se domníváte, že bude záznam dostatečný, včetně zvukového záznamu. Pan Hybner, jak ho chápu, vás žádá, abyste na chvilku odložil sluchátka, šel k mikrofonu vzadu a tam se na to vyjádřil. Ano, snímám zvuk i obraz v dostatečné kvalitě. Prosím o neverbální vyjádření, zda to panu Hybnerovi takto stačí. Já klidně i verbálně odpovím, že mi to takto stačí a rád se přesvědčím, že skutečně tomu tak je, jak se vyjádřil pan kameraman a děkuji. Také děkuji. Pro dnešní páté zasedání zastupitelstva navrhuji jako ověřovatele zápisu pana Denise Hařovského. Požádám, zda by s tím souhlasil, tím, že se přihlásí a sdělí to na mikrofon. Ano, souhlasím, děkuji. A dále pana Stanislava Odstrčila, poprosím ho o to též. Děkuji. Nechávám hlasovat o tomto návrhu. Návrh byl přijat, pro 39, proti 0, zdrželo se 0. Provedením zápisu pověřuji paní Janu Zjavkovou. Usnesení zastupitelstva spolu se mnou podepíše místostarosta pan doktor František Staněk. Žádám přítomné, aby přihlášky do diskuze a interpelace podávali písemně dle jednacího řádu zastupitelstva městského obvodu Ostrava Jih. Dále upozorní na platný jednací řád zastupitelstva, kde je uvedeno, cituji, bez ohledu na pořadí přihlášek do diskuze musí být uděleno slovo tomu členovi zastupitelstva, který formou technické připomínky namítá nedodržení jednacího řádu nebo právních předpisů. Dále se tam hovoří, zastupitelstvo si stanoví, že nikdo nemůže mluvit o téže věci vícekrát než třikrát. Dále si stanoví, že doba diskusního vystoupení i technických poznámek jednotlivých řečníků nepřekročí 5 minut. Pochopitelně je možno požádat zastupitelstvo o prodloužení tohoto limitu. V případě, že bude schválen, bude vyhověno. V úvodu dnešního jednání vám předkládám ke schválení program zasedání. Jehož návrh vám byl dán do úložiště společně s podkladovými materiály ve stanoveném termínu. Jedná se o materiály číslo 1 až 44. Na stůl vám byl dále rozdán zápis finančního výboru. Upozorňuji všechny zastupitele, že dnes znova obdrželi přihlašovací údaje pro přístup ke stahování materiálu pro zastupitelstvo a dalších materiálů vkládaných do úložiště. Připomínám, že máte možnost po dohodě s pracovníky oddělení informačních systémů si zajistit přesměrování zřízené e-mailové adresy ovajich.cz na vámi používanou kontaktní e-mailovou adresu. Upozorňuji také zastupitele přítomné občany, že v 15 hodin proběhne prezentace společnosti Ostravské městské lesy a zeleň SRO a následně bude otevřena diskuze s občany, kteří budou chtít diskutovat k dalším tématům mimo program zasedání, jak je uvedeno v pozvánce. Požádal bych, aby občané v tomto bloku diskutovali o bodech, které nejsou v rámci navrženého programu. Tak, nyní se ptám, zda někdo z členů zastupitelstva má další návrh na doplnění či změnu programu jednání, jak vidím, již se přihlásil pan zastupitel Mařák, tomu tímto uděluji slovo. Děkuji, pane starosto. Dobrý den, vážení hosté a vážení kolegové. Já bych chtěl, kontrolní výbor, který zasedal toto pondělí, má nějaké kontrolní úkoly, které bychom rádi projednali v organizačním a různém, jestli by bylo možné. Určitě to bude možné, určitě tento bod je jakoby na programu jako poslední. Dále se přihlásil pan magistr Dohnal. Dobré odpoledne, dámy a pánové, kolegové, občané. Já bych měl návrh o zařazení programu do programu bodu, který se týká informace o parkovišti na Maluchy. Je to ta kauza, která proběhla médiem a vím, že někteří občané dneska i přišli, kterých se to týká. Byl bych rád, kdyby tento bod byl jakoby samostatně zařazen do programu jednání. Pane magistře,
vzhledem k tomu, co se odehrávalo na posledním zastupitelstvu, a doporučuji, aby to opravdu jsme řešili v různé od 15 hodin, jinak opět budete mít krásné příspěvky na Facebooku toho, že ten bod bude úplně poslední. Ale pokud na tom trváte, pochopitelně na tom o tom nechám hlasovat. Já prosím, abyste se nějak vyjádřili, jak mám teda uchopit ten váš návrh. Prosím, abyste se přihlásila. Beru zpět, souhlasím s tím, aby to proběhlo v obecné diskuzi o té 15. hodiny. Děkuji. Vidím, že nikdo další se nehlásí. Dovolte mi teda požádat vás o hlasování o předloženém návrhu programu zasedání. Program jednání byl schválen všemi přítomnými zastupiteli. Tím pádem se dostáváme k bodu 1, ten zní zpráva o plnění rozpočtu městského obvodu Ostrava jih k 30.6.2015. Před projednáním následujících materiálů bych však vyzval předsedu finančního výboru, docenta inženýra Jana Nevimu, aby podal zprávu, zda byly materiály a s jakým výsledkem projednány ve finančním výboru. Prosím ho o slovo. Přeji hezké odpoledne všem. Finanční výbor se sešel na svém avizovaném jednání 31. srpna, projednal všechny předložené materiály a ke všem těmto předloženým materiálům na jednání, které bylo velmi efektivní, přijal usnesení. Proto také doufám, že v podobném duchu se i ponese dnešní jednání zastupitelstva. Děkuji. Děkuji vám za informaci a otevírám diskuzi k bodu 1. Žádný zastupitel se nepřihlásil, takže dáme slovo občanům, kteří se k tomuto bodu chtějí vyjádřit. Mám tady nejdříve přihlášku od paní Elišky Gmiterkové, které tímto předávám slovo. Bod nebo téma, ke kterému bych chtěla hovořit, je bod 1 plnění rozpočtu. Dobrý den, přeju krásný den všem. Jsem na začátek bych chtěla říct, že jsem velmi ráda, kolik lidí dneska přišlo na zastupitelstvo z řad občanů, že lidem na jihu není jedno, co se tady děje a že jsou tady, aby si poslechli naše zastupitele a řekli svůj názor. Teď k tomu, co jsem se chtěla zeptat. Moje otázka je na paní Langrovou. Vy jste nám vlastně řekla, nebo řekla jste do médií, že obvod ušetřil 7,2 milionu korun. To je vaše citace, cituji doslova. Téměř 7,2 milionů korun uspořených transparentní aukcí obvodu Ostrava-Jih ještě letos použijeme na pokrytí požadavků občanů. Jedná se o soutěžení pokosu zeleně. Já bych se chtěla zeptat, jestli byste nám mohla vysvětlit, kde ta slibovaná úspora je, protože nám se podařilo samozřejmě zjistit, že ta zakázka byla dražší než ta původní. Takže kde ty peníze jsou a co s nimi bude? Děkuji. Já vám děkuji za dotaz, který se bohužel netýká bodu číslo 1 plnění rozpočtu. Přesto poprosím Markétu Langrovou, aby se vyjádřila. Paní Langrová má slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Peníze za ušetřené peníze za pokos trávy samozřejmě se nacházejí v rozpočtu naší obce a budou samozřejmě dobře využity tak, aby se provedly další jiné práce, které je u nás zapotřebí udělat. Děkuji, dále se přihlásil inženýr Radim Lauko. Téma bod 1, výběr dlužného nájemného. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážení zastupitelé, vážení občané. Nejenom, že je dobře, že je nás tady občanů tolik, ale musím říct, nevím, jak vy jste byli spokojeni s odpovědí paní Langrovou. Ale vaše téma je číslo 1, výběr dlužného nájemného, prosím. Ale mně to přišlo jako kolik višní, tolik třešní. K mému dotazu, mám dotaz na paní Tichánkovou a to konkrétně na předminulém zasedání zastupitelstva. Při naší diskuzi hovořila o tom, že má velmi dobré zkušenosti s tím, jak vybrat dlužné nájemné.
Takže se chci zeptat, jak se procentuálně změnila výše teda vybíraného dlužného nájemného za teda první pololetí roku 2015. Děkuji za odpověď. Poprosím pana občana, aby... Pardon. Paní Tichánková se hlásí si o slovo. Takže poprosím o tento dotaz písemně, bude zodpovězen v souladu s platnými postupy. Těžko vám teď můžu říkat tady takové věci, nemám na to připraveno. Jo, to asi. Jak můžu vědět, ano, přesně tak, tady pan starosta mi napovídá, jak můžu vědět rozdíl procent v hlavy, jako jo, to prostě úplně. A myslím si ještě navíc, že já jsem se nezabývala jako vůbec dlužným nájemným. To byly pohledávky obecně, jo, to se nevztahovalo vůbec dlužnému nájemnému, ale pokud si vzpomínám, ten můj příspěvek směřoval k efektivnosti vybírání pohledávek a k velikosti pohledávek, které se nakupily za předchozí období. Jo, nesouviselo to vůbec jako přímo jenom s nájemným, to můžou být různé pohledávky. Takže prosím specifikovat dotaz písemně, zcela jistě do 30 dnů vám bude poskytnuta kvalifikovaná odpověď. Tak, zatím neznám důvod, nicméně dále se přihlásil do diskuze pan bakalář Denner. Dobrý den, vážení občané, vážení zastupitelé. Já bych se chtěl vrátit k dotazu číslo 1 paní Gmiterkové, protože vím, že uspořená částka byla nebo nebyla použita jako v celku, ale začaly se plánovat určité akce a chtěl bych poprosit pana vedoucího Haverlanta, který připravoval rozpočtová opatření, o jaké akce se jedná. Děkuji. Takže tímto poprosím pana vedoucího odboru, pana inženýra Jindřicha Haverlanta. Dobrý den, vážené zastupitelstvo, vážené... Hlasitěji. Dobrý den, vážené zastupitelstvo, vážená rado, vážení občané. Je potřeba hovořit přímo na ten mikrofon, děkuji. Tak ještě do třetice, ještě jednou. Dobrý den, vážené dámy, vážená rado, vážení pánové, dámy a občané. Tak v rámci, tak tady bylo nastíněno, úsporných opatření se týká pokosu trávy, bylo využito různě. To se vlastně převáděly finanční prostředky, které jsme ušetřili na, jak tady mám, v rozpočtových opatřeních. Na péči vlastně ze zeleně se převádělo na ostatní, a to je nákup a ostatní služby, kde jsme opravovali vlastně některé chodníky, opravovali jsme, abych řekl, pomníky, památná místa a tak dále, které máme v rozpočtu a naplánované letošní opravy, které dotáhneme úspěšně asi do konce. Máme tam, prosím vás, připravené v rozpočtových opatření ještě vybudování dětských hřišť, které se vlastně probíhají. Jsou naplánovaná 4 dětská hřiště v lokalitách vlastně našeho obvodu. Potom jsou tam nějaké prvky, které jsou naplánované v Hradci pro dospělé. Je připravována, prosím vás, oprava naše kaple hřbitovní, která už potřebuje zrekonstruovat, tak se tam vyčlenili finanční prostředky v hotovosti asi 1,2 milionu korun, kde vlastně teď probíhá už záměr a investice bude ještě tento rok prováděna. A pokud ještě tady, co jsem si vzal, ještě dneska z porady, co jsem viděl, tak máme
Stačí. Tak prostě ty, pane vedoucí, moc krát děkuji za doplnění některých z aktivit, které za ušetřené peníze budeme provádět. Děkuji. S technickou pan Hübner namítá nějakou špatný průběh jednání nebo něco podobného? No ani špatný průběh ani ne, ale chtěl bych poprosit všechny, aby na ten mikrofon hovořili tak, aby jim bylo rozumět. Protože já se přiznám při vší úctě panu Haverlandovi, že to jeho mumlání bylo mnohdy velmi nesrozumitelné. Děkuju. Já se připojuji k tomuto. Děkuji. Děkuji panu vedoucímu. Pro tuto chvíli dále se do diskuze hlásí občan Lukáš Balcařík. Bod číslo 1 je téma. Jinak každopádně děkujeme, že jste zůstal dále občanem Ostravy jihu, že jste neodcestoval. Dobrý den, Vespolek. Právě proto se chci omluvit, že jsem mnohé z vás uvedl trošku v omyl, protože jsem si musel... Nicméně pojďme k bodu číslo 1. Bez zesporu, nechte mě 10 sekund. Musel jsem si vůbec vás přebukovat letenku, jo? Takže ať víte, jak mi na vás záleží. Takže příští týden opravdu už cestuji pryč. Takže to jenom k tomu. A další věc, jedná se teda o ten rozpočet. A chtěl bych poprosit, zda teda je možné nějakým způsobem, nebo jinak, půjdu na to jinak. Jde mi o to, že v podstatě dodnes jsem nerozdýchal, či nemůžu spát z toho, že byl uvolněn předseda kontrolního výboru, který byl tehdy, kdysi, což je 25 let zpátky, či po dobu trvání 25 let, byl placen mzdou asi 4 000 korun. Nyní je tento předseda kontrolního výboru placen 50 000 měsíčně, ať občané ví, za co se peníze rozdávají. Kdysi to bylo za 3 000, dneska 50. Ten rozpočet teda se plní tím, že se zbytečně utrací prostředky na takové funkce. Vás taky bylo kdysi 4, tehdy za nás, já jsem byl bývalý zastupitel, teďka vás je 7 uvolněných s takovou mzdou 50 tisícovou. To si občané můžou jenom nechat zdát, kteří tady sedí mezi námi. Takže bych se chtěl zeptat, zdali budete s tím nějak nakládat, či pana předsedu kontrolního výboru neuvolníte. Díky. Já vzhledem k tomu, že tenhle dotaz byl spíš do různého než k bodu 1, tak si dovolím za sebe neodpovědět, pokud odpoví někdo jiný, není problém. Děkuji. Takže další se do diskuze hlásí pan Lauko, bod 1, plnění rozpočtu. Samozřejmě je možné pokaždé, když položím nějaký dotaz, očekávám logicky a to asi mi tady všichni nějakou srozumitelnou... Ale má to být k bodu číslo 1. Srozumitelnou odpověď a pokud nebude, tak se budu pořád hlásit tomu bodu dopředu upozorňuji, ano? Tak, to znamená odpověď paní Tichánkové k té odpovědi. No pokud teda dokážu posoudit, tak dlužné pohledávky jsou například, jeden z těch typů je i za dlužné nájemné, takže se to vztahovalo i k této věci. To znamená, možná by i občany ostatní teda zajímalo, takže bych poprosil o veřejnou odpověď. Myslím si, že dokonce zasedání zastupitelstva je poměrně mnoho času, tak to poměrně jednoduchý údaj získat. Takže odpověď tady na mikrofon. Teda a ještě jednou ta otázka zněla, jaká je procentuální změna výběru pohledávek za dlužné nájemné v prvním pololetí 2015? Takže bude se chtít asi přihlásit paní místostarostka Tichánková, má slovo. Má odpověď ve stejném duchu prostě, v tomto okamžiku. Jako neumím vám na tuto otázku v tomto okamžiku odpovědět. Jako. Pokud jste měl tento zájem, tak jste mohl mě oslovit dříve, mohli jsme se dohodnout, já jsem mohla si připravit podklady, ale jistě, že si nikdo z pléna nemyslí, že prostě jsem schopna teďkom tady z hlavy vyplodit takovou myšlenku, která bude v souladu s tím, co se opravdu děje. Takže ano, beru na vědomí váš dotaz, pošlete ho písemně, bude vám zodpovězen. Můžeme to zveřejnit i v Jižních listech, není s tím žádný zásadní problém, ale opravdu v této chvíli, pane Lauko, vám nejsem schopna při nejlepší vůli zodpovědět kvalifikovaně váš dotaz. Všechno. Dále se hlásí do diskuze pan občan Oldřich Lahoda. Materiál číslo 1 je téma. Dobrý den, vážení občané. Vážení zastupitelé, já bych navázal na otázku slečny Kmitarkové.
která se dotazuje, kde vy jste dokázali ušetřit a tím pádem dát zpět do rozpočtu ušetřené peníze ze sekání zeleně. Prosím vás, to mi paní Tichánková zkuste říct. Máte na stole všichni zastupitelé materiály, z kterých je zcela zřejmé, že vy jste nemohli nic ušetřit. Vy jste maximálně nedělali jarní úklid, tím pádem jste tu práci neudělali, tím pádem se vám vrátilo do rozpočtu 2,4 milionu. Následně jste sekali první pokos, to myslím ještě do dneška nemáte spočítané, kolik to stálo, bude to asi hodně zajímavé číslo, ale když porovnáte zakázku na zeleň, která byla před a která byla potom, tak jste nemohli nic ušetřit. Samozřejmě můžu pokračovat dál. Zadávací dokumentaci byla orientační cena 40 milionů korun. Teď jsem nepochopil hned, kdy jste se dostali na částku 33. Pane Lauda, se velice omlouvám, jak to je spojeno s bodem číslo 1, prosím. Odpovím vám velice jednoduše, pane starosto. Bavíme se o rozpočtu za půl roku 2015. Tam jsou celé jistě příjmy a výdaje. Když jste ušetřili, tak to máte ty peníze v příjmu. Já vám říkám, že to není možné, proto se ptám, jak jste k tomu přišli. Dobře, děkuji. Vyjádří se inženýrka Tichánková. To tak úplně nefunguje, že jo? My ty peníze z toho rozpočtu nevytáhneme, nedáme je do trezoru, aby poté, co ušetříme, aby jsme je tam vrátili, že jo? Jako ty peníze prostě jsou nějakým způsobem čerpány a v tom rozpočtu zůstávají, dokud nejsou utraceny. Jednoduchým způsobem. Jinak, pardon. Tak to už o tom jsme už mluvili. Co se týče nákladů momentálně vynaložených na letní údržbu, tak za kosení bylo utraceno, nebo bylo zaplaceno 9 milionů 900 tisíc korun na konci roku. Až bude letní údržba ukončena, tak vyjde v jižních listech srovnávací tabulka, kolik stály údržby zeleně v jednotlivých letech. Máme připravený výhled od roku 2006. Možná jenom jako drobnou ochutnávku zde vám můžu říct, že v roce 2006 bylo za letní údržbu, včetně ořezu stromů a křovin, utraceno nějakých 26 milionů. V roce 2010 to bylo již nějakých 46 milionů. My se pravděpodobně nedostaneme výš jak na 20. Ale jsou to předběžná čísla, takže samozřejmě celý ten bod 1 je pouze průběžná zpráva, těžko vyhodnotitelná, protože k půlce roku, až budeme mít celý rok uzavřený, bude zjevné zcela jistě, za co jsme peníze utratili a jakým způsobem. Paní Tichánková, já vám věřím, že ty čísla, co jste řekla, že jsou správné, to se ještě uvidí. Já chci navázat na vašeho vedoucího odboru, který řekl na základě poznámky místostarosty pana Dehnera, že jste ušetřili peníze a na co jste je použili. Pan vedoucí odboru tady přišel a se málo kdo mu rozuměl, vykládal něco o tom, co jste ušetřili. Proto se ptám, kde jste to ušetřili. To je všechno. Já zkusím krátce odpovědět. Došlo k rozpočtovým opatřením, dochází k tomu i na tomto zastupitelstvu a ty prostředky, které byly určeny na údržbu zeleně, budou použité například na opravy chodníků, výstavby dětských hřišť a podobně. Přesně tak to slouží. Hlásí se pan Dohnal, magistr. Já jsem původně tady vůbec nechtěl vystupovat, ale rozumím tomu dotazu občana, že se ptá, za co konkrétně a kolik přesně se ušetřilo. To už by mělo být v tento moment jasné, nemusíme čekat na závěrečnou zprávu, protože soutěž byla vypsána, cena byla vyhlášena a přece už před soutěží tato částka byla v rozpočtu nějakým způsobem rozpočtovaná a kryta. Tudíž už v tento moment po podpisu smlouvy by mělo být patrno, kolik z té původně rozpočtované částky se ušetřilo a to je asi ten dotaz, na který se občan ptá. Pokud by byl formulován tak, jak jste ho formuloval vy, tak bych ho pochopil i já. Bude dostatečné, když vám tuto informaci sdělíme v krátké době, ani ne do 30 dnů potom. Děkuji. Děkuji. Dále se hlásí někdo do diskuze? Kupodivu nikdo, takže dovolím si ukončit diskuzi a zahájit hlasování o bodu číslo 1.
Návrh byl přijat, všichni přítomní zastupitelé byli pro. Jsme u bodu 2. Návrh rozpočtových opatření rozpočtu městského obvodu Ostrava-Jih na rok 2015. Otevírám diskuzi. Hlásí se pan magistr Dohnal. Já se budu hlásit asi postupně, protože těch dotazů mám více a určitě do toho budou vstupovat ještě i někteří další kolegové. Zaujalo mě rozpočtové opatření, kterým se navyšují mzdové výdaje úřadu o částku víc než 4 miliony korun. Já se zeptám, když jsme tady původně zvyšovali počet uvolněných pozic o 4 a vyčíslili jsme tuto částku zhruba na 4 miliony korun ročně, slyšeli jsme váš argument, že se toto určitě vyplatí, že to v zásadě to navýšení platu 4 miliony korun ročně pro placené funkcionáře přinese obvodu úsporu. A dneska se z dalšího materiálu dovídám, že úřad nám bobtná ne pouze na počtu uvolněných radních, ale i na počtu řadových zaměstnanců. K tomu, jak jsou vybíráni, se ještě určitě dostaneme v dalších bodech. Nicméně zajímalo by mě, proč radnice navyšuje rozpočet na mzdové náklady běžných zaměstnanců o 4 miliony, kolik lidí se přibralo a z jakého důvodu. Než dám slovo panu tajemníkovi, chci jenom říct, že opravdu nejen na údržbě zeleně, a to ať už kosení nebo ořezy stromů, na každé zakázce, kterou vypisujeme, zvláště pak na zakázkách, které se nikdy nesoutěžily na tak bývalé majetkové správě, se šetří daleko více peněz, než na které upozorňujete ohledně platů některých uvolněných členů. Mám tady na ukázku jenom první dvě věci. Provádění pravidelných kontrol a oprav hasicích přístrojů. Předpokládaná částka z minulosti 600 000 korun bez DPH, vysoutěžená částka 114 000 korun bez DPH. Provádění revize elektroinstalace ve společných prostorách bytových domů. Předpokládaná částka z minulosti 500 000 KČ, vysoutěžená částka 85 140. Takhle bychom mohli pokračovat. Myslím si, že tímto tempem bychom opravdu mohli. Navíc jsem vám dal slib, že do roka uvidíte ty úspory a oni jsou patrné už v této chvíli. Přesto poprosím pana magistra Mentlíka, aby odpověděl panu Dohnalovi. Tak ještě technická namítání nějaké zase. Je to opravdu technická, protože to, co jste teď, pane starosto, řekl, vůbec nesouviselo s mým dotazem. To, co jste tady řekl, úspory, to je chiméra, kterou já bych mohl argumentovat taky, protože vždycky a za posledních 8 let se 90% soutěžilo pod předpokládanou cenu. Nicméně ten můj dotaz byl, proč se navyšují mzdové náklady o 4 miliony na úřadě. To vám odpoví pan Mentlík, nicméně já jsem reagoval na to, že se nevyplatilo, že tady máme více členů rady. Já vám říkám, že se to jednoznačně finančně vyplácí ohromným způsobem. Jo, nevadí. Aha, tak dobrý den, dámy a pánové. To navýšení mzdových prostředků pramení z části z toho, že na úřad nebo do úřadu jsou zařazeni zaměstnanci, noví zaměstnanci statutárního města Ostravy, kteří jsou převedeni z příspěvkové organizace do 31.8. majetková správa, nyní technické služby. To navýšení, které tam je, je samozřejmě odhad, který vychází z nějakých mzdových tabulek. Jo, to znamená, je to předpokládaná částka, maximální předpokládaná částka, která na ty platy může být vyplacena. Neznamená to, že ta částka bude utracena. Pokud budou u těch zaměstnanců se ty platy vyvíjet jinak, tak samozřejmě se ten zbytek dostane jako přebytek hospodaření do přebytku hospodaření za rok 2015. Počet zaměstnanců k 1.1.2015 byl počet zaměstnanců 277, k 31. k 1.9.2015 je to 306. Ještě jste tam měl nějaký dotaz, pane Dohnale? Takže dále pan Hybner. Děkuji za slovo. Než budu reagovat na pana Mentlíka, tak bych možná, pane starosto, si dovolil, tak jak jste tam zmiňoval nějaké ty úspory. Bude to samozřejmě předmětem nějakého dalšího bodu, ale jako přesto mi dovolte, když se podívám na plán jmenovitých akcí na rok 2015, který je předložen v materiálech pro dnešní zastupitelstvo, tak
ano, na jedné straně byly zmiňované úspory, na druhou stranu zkuste mi vysvětlit, proč generální oprava vnitřních rozvodů vody a kanalizace na ulicích Rodincova 20, 22 a 24, která je rozpočtována na nějaký milion korun, je najednou rozpočtována na skoro 2 miliony korun. Takže na jedné straně se bavíme o úsporách a na druhou stranu tady jsou nějaké věci navíc. Já to nechci asi na to ani odpověď, protože se k tomu dostanu potom v dalším bodu, nicméně musel jsem reagovat, vy jste taky mluvil mimo to téma. Co se týče těch pracovních míst nebo pozic na úřadu. V tuto chvíli, pokud já umím počítat a mám podklady dostupné, tak pracuje na úřadě o 14 zaměstnanců více, než pracovalo k 1.1.2015. Je zvláštní, že na jedné straně se samozřejmě nějaká oddělení restrukturalizovala, když bych to řekl já. Ono asi jinak by se tomu řeklo organizační změna nebo rozdělení kompetencí a podobně. Zvláštní je, že naopak to, co se zrušilo, třeba oddělení kanceláře starosty, oddělení organizační, tak místo toho vznikla nová oddělení, třeba odbor podpory volených orgánů, kde je vedoucí odboru, nový. K tomu vzniklo vlastně oddělení referátu organizační, tam je nový vedoucí oddělení, referát činnosti sekretariátu, nový vedoucí oddělení. Vznikl odbor strategického rozvoje vztahu s veřejností, školství a kultury. Nějakou organizační změnou k tomu jsou tři oddělení strategického rozvoje, oddělení vztahu s veřejností, oddělení školství a kultury. Na všechny tyto pozice samozřejmě se potom nějakým způsobem vypsalo výběrové řízení. Jenom pro zajímavost, za rok 2014 bylo 18 výběrových řízení na pozice za celý rok. K 1.9. bylo vypsáno 38 výběrových řízení jenom pro letošní rok. Co se týče těch nabízených platových podmínek, a to asi velmi souvisí s těmi 4 miliony, o kterých se bavíme, tak v tuto chvíli referenti jsou nabíráni do 10. platové třídy. Lze předpokládat, že jejich nadřízení mají platovou třídu vyšší, takže vedoucí oddělení má řekněme 11., vedoucí odboru minimálně 12. platovou třídu. Když se podíváme třeba na vedoucího odboru strategického rozvoje, tak ten má dokonce 13. platovou třídu. Stávající vedoucí odboru někteří mají třeba 11. Takže já se ptám znovu, ty 4 miliony teda jsou jako jaká úspora, nebo jako z jakého důvodu tam nám takto úřad bobtná? Děkuji vám. Tak ještě jednou dobrý den. Tam bylo řečeno spousta informací, já teď nevím, na kterou mám reagovat. Každopádně, pokud se odbor člení na referáty, tak ty referáty nemají vedoucí zaměstnance. Jo, je to pouze organizační záležitost, to znamená, jestliže došlo ke sloučení odboru oddělení kanceláře starosty a oddělení organizačního, pak to ve finále znamená úsporu jednoho vedoucího zaměstnance. To je teda jedna věc, kterou jsem si tam poznačil. Počet výběrových řízení, ono to číslo je dost kreslující, protože samozřejmě ne vždycky se podaří v tom výběrovém řízení toho zaměstnance vybrat, to znamená třeba na odbor financí a rozpočtu na vedoucího to výběrové řízení bylo vypsáno asi 5x nebo 6x, takže to číslo je jakoby trošičku zavádějící, neznamená to, že 38 výběrových řízení znamená 38 přijatých zaměstnanců. Já nevím, na co ještě, tam těch podnětů byla spousta. Dále se hlásí inženýrka Tichánková. Já nevím, jestli zazněla informace, že ten počet zaměstnanců byl navýšen i tím, že došlo k převodu zaměstnanců z majetkové správy. Jo, to myslím je podstatné a tam jakoby, nevím, jestli to zaznělo, tak to bych doplnila. To znamená, navýšení těch zaměstnanců bylo provedeno rovněž i tím, že byli převedeni zaměstnanci majetkové správy do stavu. Jo, a to znamená, že mzdové prostředky, které byly vyčleněné do příspěvku majetkové správy, se zpátky vrátí teď na úřad. Jo. Dále se hlásí pan zastupitel Hybner. Já bych možná se zeptal ještě jednou. Těch nově příchozích zaměstnanců je 14. Bez ohledu na majetkovou správu, těch je dalších 15. Ti byli převedeni, to souhlasím. Ale nicméně oproti stavu 1.1.2015 do současného
do současné doby nebo k dnešnímu dní je 14 nových zaměstnanců. Jsou většinou v jiné platové třídě, než byly předchozí, ale o to nejde. To, co říkal pan tajemník, dobře, může tomu tak být. On určitě má lepší informace než já, který musí se v tom pitvat a neúplně vždycky všechny ty informace jsou dostupné. Nicméně, zkusme být konkrétní. Pokud se bavíme o vedoucím odboru strategického rozvoje vztahu s veřejností, školství a kultury, tak chcete mi, pane tajemníku, skutečně tvrdit, že oddělení strategického rozvoje nemá svého vedoucího, oddělení vztahu s veřejností nemá svoji vedoucí, paní Terezu Térovou, a oddělení školství a kultury nemá pana Stocha jako vedoucího oddělení? Jo, můžu. Já jsem hovořil o referátech, o kterých vy jste mluvil v předchozím příspěvku. Teď mluvíte o odděleních, jo? To je trošku něco jiného. Ale odbory se člení na oddělení nebo referáty. Jo? Vy jste předtím mluvil o referátech, proto já jsem reagoval na referáty. Vedoucí oddělení samozřejmě jsou. To je pravda. A teď jsem si vzpomněl ještě na jednu věc. Není to tak, že vedoucí zaměstnanec musí mít nutně vyšší platovou třídu než zaměstnanec, kterého řídí. A žádný zaměstnanec vedoucí v rámci úřadu městského obvodu nemá 13. platovou třídu. Ale se hlasí magistr Dohnal. Ani tajemník. Já myslím, že jsme si poměrně krásně popsali, jak nám úřad bopná, ale zatím stále nikdo neodpověděl, proč. Proč v tenhle moment potřebujeme 14 nových lidí? Proč v tenhle moment potřebujeme nové vedoucí odboru? Nutno říct, že ti, kteří jsou v těch vyšších platových třídách než stávající, jsou většinou rekrutováni z řad ČSSD. A nikdo tady nebyl schopen říci, co tito lidé budou dělat. My v tenhle moment pouze víme, že potřebujeme a že nás budou stát 4 miliony ročně. Paní místostarostka Tichánková se na mě směje, určitě mi ráda odpoví, ale já tady ty úspory nevidím. V tenhle moment tady pan starosta vysvětloval, že když se přibrali 4 uvolnění funkcionáři, tak se šetří na zakázkách. Z toho jsem si vyvodil, že možná radní nově zvolení do těch zakázek nějak zasahují, aby to uspořili, nebo nevím, jaký to na to má vliv. Nebudu předcházet a odhadovat, na to tady máme jiné orgány, ale nechápu další 4 miliony za řadové zaměstnance, jestli je to opravdu dneska ta priorita, kterou potřebujeme nabírat další a další lidi. K tomu, jak se ti lidi vybírají, se dostaneme ještě určitě v dalších bodech. Místostarostka Tichánková. Já bych navrhovala opustit tento bod a odpovědět, opět připravit nějakou písemnou odpověď, protože teď asi v této chvíli vám těžko... Nemám žádný rozbor tady před sebou o tom, na jaká místa bylo těch 14 nových přijato, jestli to bylo tím, že nebyla obsazena, jakože některá obsazena nebyla z minulého období. Těžko říct, jo. Myslím, že tady to, o tom si můžeme povídat do večera, jako jestli jsme měli přijmout 14 nebo jenom 10, jestli to bylo nutné nebo nebylo, proč to bylo. Tak jako určitě můžeme připravit k tomu nějaký materiál písemný, který bude předložen, může být zveřejněn. Pane Lahodo, já vás prosím, abyste se okamžitě uklidnila. Protože opravdu toto, jako, jo, ne, já nemám jediný podklad k tomu tady, abych mohla opět, jako, nebo kdokoliv z nás nemá žádný podklad k tomu, asi aby mohl odpovídat úplně na takové jakoby, záležitosti. Jestli se někdo z kolegů cítí, jako já bych volila rozhodně nějakou jinou formu odpovědi. Samozřejmě zveřejnitelné, jo, s tím není žádný problém. Pan magistr Dohnal. Já s touto odpovědí, kterou občané ocenili od paní místostarostky, můžu souhlasit, ale potom teda nesouhlasím s tím, pokud nevíme, co to je za děj a k čemu je potřebujeme, abychom dneska schvalovali rozpočtové opatření, které nás všechny bude stát 4 miliony. OK, nedávejme toto rozpočtové opatření, nevím, z čeho se ti lidi sice zaplatí, ale zase na druhou stranu, možná když se nezaplatí, tak to nebude žádná ztráta. Pan Odstačil má slovo. Dobré odpoledne, vážení občané, vážení kolegové. Jenom si to spočtěte. 4 miliony děleno 30 je 133 tisíc na jednoho. Děkuju. Pan Hybner se hlásí o slovo. Já bych jenom reagoval na paní místostarostku Tichánkovou. Já samozřejmě chápu, že nemá veškeré ty dostupné podklady. Nicméně, jako zase, asi tady nebudeme chviličku. Asi rozumím tomu, že to dostaneme potom písemně. Věřím, že teda nejenom pan Dohnal, ale že třeba i já dostanu písemně zprávu. Nicméně, jako k tomu možná ani není třeba dělat nějakou důležitou, složitou analýzu. Tam stačí se podívat do usnesení jednotlivých usnesení rady, které vy jste dělali. Já je mám tady před sebou, to znamená, když si... Já tomu rozumím, jo? Ale tak se stejně do ní můžete podívat vy, jo? V nějaké pauze.
To znamená, tam zcela jasně to vyplývá. A vy jste to z nějakého důvodu ty lidi schválili, jo? Takže teď se tvářit, jako že nevíte proč, jo? Tak mi přijde takové velmi alibistické. Děkuju. Pan magister Dohnal. Já se omlouvám, ale protože vidím, jak rada je v této věci bezradná, tak já zkusím třeba dva příklady. V minulosti pro občany, aby si představili, o čem se bavíme, jsme měli oddělení tiskového mluvčího, kde pracoval jeden člověk. Na stejnou práci se tomuto jednomu člověku zaměstnala štědře placená vedoucí a prostě jižní listy dneska dostáváme pořád jenom jedny, nedostáváme dvoje. To je jeden příklad. Druhý příklad můžu říct, měli jsme tady oddělení školství, které se staralo komplet o školy neziskové organizace. Toto oddělení zůstalo, ale opět vytvořil se nový přátelsky obsazený post vedoucího odboru, který teda je zrovna v té 12. platové třídě. A takhle bych mohl pokračovat odbor po odboru. Tady prostě se přibírají lidé, slučují se odbory, oddělení teda do nových odborů, přibírají se noví vedoucí pracovníci, ale přibírají se i řadoví. My tady dneska máme vypsané dokonce výběrové řízení na místa, které ještě v tenhle moment jsou i obsazena. To znamená, já jsem se díval třeba na techničku, na školský odbor a podobně. Já tomu rozumím tak, že práci, kterou na tomto úřadě 15-20 let zastával jeden člověk, tak se dneska vytváří druhé místo, třetí. Ono to samozřejmě ve výsledku nejspíš povede k tomu, že ten původní zaměstnanec bude odejít nebo vyhozen. Ale v tenhle ten moment nás celá tato legrace a výměna personálu za vlastní lidi stojí zhruba 4 miliony ročně. Inženýrka Tichánková. No, to bylo vášnivé populistické prohlášení. Dívejte se, na radě poslední jsme měli 125 materiálů. Jako jo, jestli si prostě občané to dokážou představit, tak je to poměrně velká hora papíru a opravdu nejsem schopna udržet v hlavě všechny rozhodnutí, které jsme učinili. Vše, co rada rozhodla, rozhodla se svým, bych řekla, nejlepším vědomím a svědomím a s potřebností. Takto jsme to vyhodnotili, takto si zatím stojíme. Pokud chcete nějaké podrobnosti, samozřejmě dodáme, připravíme. Ale zase mi zbytečné tady vést takovou planou diskuzi o tom, jestli vyhodíme 4 miliony korun nebo ne. Jo? Já bych se přiklánila opravdu, aby jsme to ukončili, zpracujeme nějaký podklad, kdo, za jakých podmínek, na jaké místo byl přijat. Já v tom nevidím žádný problém, ale teď jako vaříme z vody, jo, a tady si akurát jako povídáme. Inženýr Rykala. Tak děkuji za slovo, protože se tady hovořilo i o odborech, které spravuje sociální demokracie, tak cítím povinnost se vyjádřit na tomto zastupitelstvu. Co se týče technika, tak prostě tato rada vyhodnotila, že jeden člověk, který má kontrolovat veškeré opravy cest a chodníků v našem městském obvodu na 110 tisícový obvod nestačí. Když se projdete po našem obvodu, tak vidíte, že se propadají chodníky, propadají se cesty, nové cyklostezky vypadají, jakým způsobem vypadají. Prostě jeden člověk na kontrolu tady tohoto všeho plus přípravu zakázek, protože ten člověk i připravuje zakázky na právě opravu chodníků a cest, nestačí. To samé se týká oddělení školství. Jeden člověk na všechny školy a všechny školky, které tady máme, prostě nestačí na kontrolu, na přípravu zakázek. Potom se také stává to, že máme různá podezření na předražené veřejné zakázky, vybírají se firmy, aniž by se provedly vůbec soutěže z ruky, zadá se nějaké firmě, ať nám opraví chodník, nebo zadá se nějaké firmě, ať nám opraví podlahu ve škole. Je tady nedostatečná kontrola. Jestli to tak 25 let fungovalo, možná ano. Ale my chceme jít jiným směrem, chceme, aby náš obvod byl opraven, chceme investovat do škol, chceme investovat do chodníků a cest a k tomu samozřejmě potřebujeme přípravu i kontrolu. Co se týče například jiného místa, které se zřídilo, tak zřídil se vedoucí oddělení strategického rozvoje. My jako obvod jsme v minulosti velmi málo čerpali finanční prostředky z externích zdrojů. My jsme prostě opravili jubilejní kolonii a všechno z peněz našeho městského obvodu. Mohli jsme ji opravit všechny, nebo z 85% z peněz Evropské unie. My tady opravujeme školy a školky, některé máme z dotačních titulů, některé ne. Prostě dva lidé, kteří byli na odboru nebo na referátu strategického rozvoje, tak nemohli administrovat vůbec přípravu a čerpání dotací. Proto potřebujeme nové lidi a já vám garantuju, že se nám to velmi vrátí našemu městskému obvodu. Jejich pád, jestli činí 20 až 25 tisíc korun hrubého měsíčně a můžeme získat
desítky milionů korun. Kolik se investuje do oprav chodníků a cest, kolik se investuje do oprav škol a školek. Já si myslím, že ten plat na toho jednoho úředníka navíc na každém odboru se vyplatí. Pan Hybner. Já děkuji panu Rikalovi. Možná se úmyslně vyhnul postu vedoucího odboru pro styk s veřejností. To nevím teda proč, možná asi teď reagovat bude. Těžko tady spekulovat, ale možná to i občané slyší. Co je důležité je, že ti lidé, kteří na ta nová vedoucí místa nastupují, tak mají vazbu na ČSSD. A to je to důležité. A to je to, na co je třeba občany upozornit. Jako nech tam jsou lidé, kteří jsou schopni zpracovat nové dotace, vyřídit a tak dál. Ale proč zrovna to jsou lidé, kteří jsou spjatí s ČSSD? To tady nějak jako, nebo dokonce členové. Děkuju. Pan magister Dohnal. Já si rád počkám na to srovnání, kolik městský obvod získá z externích zdrojů v tomto roce a kolik to bylo v minulosti, protože já si nemyslím, že v minulosti jsme čerpali úplně málo. Nicméně to srovnání budeme mít určitě až někdy v příštím roce. Přesto všechno, protože nikdo z radních není v tenhle moment schopen odpovědět na to, co to je za lidi a jestli je vůbec potřebujeme. Nikdo to neřekl v tenhle ten moment. Tak já navrhuji stažení tohoto rozpočtového opatření, kterým navyšujeme zdroje o 4 miliony na platy, nebo respektive rozpočet úřadu. Inženýr Rikala. Já si myslím, že jsem zodpověděl dostatečně, nicméně tady taky padlo a možná to bylo málo zdůrazněno, že to navýšení těch prostředků nemusíme vůbec využít, nebo nebudeme možná potřebovat. Je to jenom rozpočtové opatření možnost a jde o to, aby se nestalo, že v prosinci třeba nebude na výplaty zaměstnanců našeho městského obvodu. Pokud se nevyužijí ty peníze, tak samozřejmě spadnou do výsledku hospodaření příštího roku a použijí se na něco jiného. Myslím si, že taky zastupitelé by měli vědět, jak se sestavuje rozpočet. A sestavuje se tak, že bereme částky z minulých let. To znamená, že nemůžeme překročit, navyšovat částky například na platy z minulých let. A pokud vláda nařídila, že se mají zvýšit platy úředníků, tak logicky se musí zvýšit ta částka v rozpočtu. Magister Dohnal. S tím posledním řečením se dá víceméně souhlasit, přesto všechno zastupitelstvo bude tuším ještě v listopadu a v prosinci, tudíž tento materiál může být klidně dopracován a podle potřeby následně projednán. Navíc pokud si pamatuju, tak rada si usnesením zastupitelstva sama přihodila do své gesce rozpočtových opatření 100% navýšení oproti předchozím letům, takže doporučuji příště takovéto věci, klidně si je projednávejte na radě, pokud se chcete vyhnout pro vás evidentně nepříjemné debatě. Pan Hybner. Tak já bych chtěl poděkovat panu Rikalovi, že se vyhnul opět té otázce na vedoucí oddělení styku pro styk s veřejností a rád bych podpořil ten návrh pana Dohnala, abychom ten materiál ohledně těch platů skutečně stáhli, než nám dodá rada nějaké to vysvětlení, co to jsou za lidi, proč a co budou dělat a tak dál. Děkuji. Děkuji. Návrh již byl zaznamenán při slovu pana Dohnala. Teď se vyjádří pan inženýr Rikala. Já se omlouvám panu Hybnerovi a plně souhlasím s jeho otázkou a jsem rád za ní. Paní vedoucí odboru oddělení, která tady je, a omlouvám se za to, protože to je osobní údaj, má plat 20 080 korun, pokud si dobře pamatuju. A co se týče toho, že tady je, že vy říkáte, že stačil jeden člověk na prezentaci našeho městského obvodu, tak já si to nemyslím. Například městský obvod Poruba má od 1. října 2015 podle schváleného organizačního řádu bude mít 7 lidí na prezentaci městského obvodu. My v tuto chvíli máme jednu osobu, protože druhá osoba, která má zajišťovat prezentaci a vůbec přípravu jižních listů a tak dále, byla 3 týdny na dovolené, teď je na dlouhodobé nemocenské. To znamená, že paní Térová v tuto chvíli zajišťuje veškerou činnost, která s tímto souvisí. A zároveň jsme rozhodli jako městský obvod, že nechceme být vnímáni v Ostravě a v kraji jako ten městský obvod, kde jsou pouze ty ubytovny, kde jsou ty noclehárny. A rozhodli jsme se, že budeme obvod se snažit propagovat. To znamená, pokud máme třeba kulturní zařízení,
Ostravích, tak je potřeba propagovat akce, které dělají. Pokud opravíme předprostor před kinou Luna, tak je potřeba propagovat tyto akce. My máme dneska pozitivních článků v médiích minimálně 3 za týden. V minulosti nebyly žádné, nebo jich bylo minimum, kde se prezentoval pouze starosta městského obvodu. To znamená, já si myslím, že v tuto chvíli dělá jedna osoba na tomto oddělení. Myslím si, že tu práci se snaží zvládat, i když jedna osoba na to nestačí, prostě to tak nejde. A ona nemá za úkol jenom psát jižní listy, nebo to vůbec není jejím úkolem. Jižní listy má psát člověk, který je na dlouhodobé nemocenské a který byl předtím 3 týdny na dovolené. Ona to zvládla. I když tady nebyl, tak jižní listy vyšly. Ona má za úkol připravovat propagační předměty našeho obvodu. My dneska nic nemáme. My nemáme vůbec prezentaci zvolenou. Nemáme žádné představu, když zajdete do Poruby a zeptáte se občana z Poruby, co si představí pod pojmem jich, tak on si nedokáže vybavit, anebo si bohužel vybaví ty negativní věci. A my chceme posunout ten obvod dopředu a chceme mu budovat značku. Myslím si, že 3 lidi oproti 7 v Porubě, když Poruba má 70 000 obyvatel místo 10, že to zvládneme. Pan Hybner. Já možná asi poslední příspěvek tady k tomu. Já si myslím, že možná teď při tom vystoupení pana Rikaly mě napadá, že budeme muset asi přijmout více těch lidí na to oddělení pro ty vnější vztahy, protože pokud rada a vedení našeho obvodu bude postupovat stejně jako se sekáním trávy, kterou mělo úžasný ohlas, úplně stejně rušení parkoviště a tak dále. To jsou, myslím, věci, které zaznamenávají občané velmi, včetně médií. A v neposlední řadě bych asi chtěl poděkovat teda v tom případě celé radě, protože jsou jasnovidci, protože věděli už v té době, kdy nastupovala paní Térová o tom, že pan bývalý tiskový mluvčí bude nemocný a bude na dovolené. Takže fakt jako teď jsem viděl nějaký zajímavý inzerát, že se hledá jasnovidec, tak možná by bylo dobré, kdyby se někdo z vás tam přihlásil. Děkuju. Takže další dotazy ze strany zastupitelů nejsou, takže dávám slovo panu občanovi. Pan magistr Dohnal. Já už teďka k jiné části tohoto materiálu, protože myslím si, že personálie jsme nějakým způsobem... Je otázka, jestli to ještě po třetí, dejme tomu, že to je po třetí k té věci, jo? Je to k tomu bodu, já je říkám, to že to je po třetí, dejme tomu k té věci, jo? Je to poprvé k jiné věci, abych byl teďka přesnější. Je to jiné rozpočtové opatření. Jasně. Já říkám, že vám máte slovo, ale je to dejme tomu po třetí k té věci, teďkom. Máme jednací řád. Jednací řád říká, že nesmím 3x hovořit o stejné věci, ne že nemůžu 5x hovořit k jednomu bodu. Pokud je to pokaždé o jiné věci, můžu hovořit třeba 15x. Ale my se bavíme o jedné jediné věci a to je materiál číslo 2. Ano, ale ten má asi 20 podčástí a já jdu hovořit k jiné podčásti. To znamená, budeme se vyjadřovat u jiných bodů ke každému slovu. Že těch slovů bude 70, já tak jdu mluvit k jinému rozpočtovému opatření v rámci tohoto materiálu. Máte slovo. Děkuji. Bohužel teda nevím, na koho mám svůj dotaz v tento moment adresovat, protože paní místostarostka Válková není přítomná a jedná se teda o dotaz, který se týká rozpočtového opatření pod jejího odboru. Pan starosta už asi ví, na co se budu ptát. Budu se ptát na rekonstrukci sousuší sociální... Nejsem jasnovědec. Budu se ptát na rekonstrukci sousuší nebo památníku komunismu v našem obvodě, na který teda rada se rozhodla vyčlenit v tento moment jenom na projektovou přípravu a možná teda i realizaci, úplně jsem to z toho nepochopil, částku zhruba ve výši 250 000. Chci se zeptat, a teď teda opravdu nevím koho, když tady paní místostarostka Válková není, jestli v době, kdy se nám rozpadají chodníky, dětská hřiště a podobně, je opravdu největší prioritou obvodu oprava památníku komunismu. Já si dovolím odpovědět. Není. Dobře, já dám protinávrh o vyřazení i tohoto rozpočtového opatření z toho balíku. Děkuji za návrh. Takže chci, aby se hlasovalo potom o těch návrzích odděleně, poprosím. Děkuji. Tím, že zatím nejsou, jsou. Jenom technickou, ono to z toho materiálu není úplně patrno, těch 250 tisíc je na projektovou dokumentaci, včetně realizace, anebo jenom na tu projektovou dokumentaci. Já se přiznám, že to je dotaz asi spíš na pana vedoucího Havarlanta, ale úplně to z toho není jasně patrné.
Já se mluvám, paní místostarostka Válková tady není, já nevím, komu to mám adresovat, ten dotaz. Je to na předposlední straně. Jestli to je v pětině projektové dokumentace. Tam je napsaná věta, abych to řekl přesně, je třeba nechat zpracovat projektovou dokumentaci a památník zrekonstruovat. A já nevím, jestli se teda jedná o rozpočtové opatření na tu projektovou dokumentaci, anebo už i na tu rekonstrukci. Je tam podepsaný pan Havrland pod tím, pokud ho tady máme, já myslím, že když ho pan starosta vyzve, tak by nám mohl odpovědět. Pane Havrlante, já vás poprosím o krátkou odpověď. Zřetelně, prosím, na mikrofon. Dobrý den, pane Donale. Tak já bych zřetelně. Já bych chtěl odpovědět na tento dotaz. Jedná se pouze o projektovou dokumentaci. A je to plánovaná cena projektové dokumentace? Ano, je to plánovaná cena, která byla rozpočtem, která byla navržena a odsouhlašena. Děkuji za odpověď. Pan magister Dohnal. Já bych se pana vedoucího zeptal, cena projektové přípravy bývá odhadnuta z celkové ceny rekonstrukce. Zpravidla tomu tak bývá, když se stanovuje cena projektové přípravy. Jaká je teda celková odhadovaná částka v tenhle moment na opravu památníku komunismu? Pane vedoucí, máme tuto informaci? Tuto informaci nemáme přesnou, ale zhruba asi o 1 200 korun. Kolik? Ještě jednou nahlas a důrazně, prosím. 1 200 tisíc korun se jedná zhruba. Nemáme přesnou ještě informaci. Hlásí se pan Dohnal. Lidi ze zadu se ozývají, že není slyšet, já to zrekapituluju. Dneska bychom měli rozhodnutím rady, které nám tady předkládají, uvolnit 100 až 200 tisíc na projektovou přípravu na opravu památníku komunismu, která následně bude stát zhruba další milion až čtvrt. To je, prosím, rozpočtová priorita dnešního vedení obvodu. Já jsem vám na rozpočtovou prioritu odpověděl a na váš dotaz, takže je možná nekolegiální, že jste mi to znovu vnutil jiným způsobem. Pane Havrlande, ještě jeden dotaz. Prosím vás, to jde o pouze opravu té sochy jako takové nebo celé toho prostoru? Připomínám jenom, že ta socha stojí naproti úřadu městskému obvodu, to znamená jedno z důležitých míst našeho obvodu. Ano, chtěl jsem na to reagovat. Jedná se o celý ten prostor, předprostory, vlastně to okolí kolem té sochy toho památníka, které je opravdu v dezolátním stavu. A je třeba, když se pojedete podívat ven teďkom, tak uvidíte, že tam padají kusy dlaže, pomítek a tak dále. A jedná se o umělecké dílo, které si myslím, že i v naší společnosti je třeba udržovat. Děkuji za odpověď. Já věřím, že pochopitelně to, co je uvedené i v důvodové zprávě pro občany, samozřejmě ODS asi nepotěší, nicméně je tady uvedeno, že dílo má historickou a uměleckou řemeslnou hodnotu. Dále se hlásí inženýr Grochal. Dobrý den všem. Já jsem jenom tady chtěl, když jsem zase zaslechl odhadovanou cenu na projekt v rámci 20%, já jsem toto už několikrát kritizoval, nevím, jestli na zastupitelstvu, určitě v komisích, že tady je opravdu velmi štědrý přístup k projektantům, kdy průměrná cena mi vycházela na 15% u dřívějších návrhů na projekty, teďka už je to 20, jestli opravdu už není na čase zpracovat, já beru to jako návrh pro radu, nějakou směrnici, kdyby se to mělo pohybovat, podle mě nejvýše do 10% odhadované ceny, spíš níže, jo? Ale 15-20% je strašně extrémní, děkuju.
Pan Hübner. Já bych se s dovolením zeptal k dalšímu rozpočtovému opatření, kdy se plánuje zvýšení běžných výdajů o 2,5 milionu korun z důvodu na úhradu forenzního auditu, který je předmětem výběrového řízení. Já bych se v té souvislosti chtěl zeptat, protože my samozřejmě nějakým způsobem už jsme na to upozorňovali, jestli budeme pokračovat v tom, že budeme ty školy na školy posílat forenzní audity, zatímco některé věci, kde nám unikají peníze mnohem větší, zcela konkretizovat si myslím, že můžu třeba rekonstrukci kina Luna nebo spisovny Korýtko. Vím, že třeba v Luně se nakupují možná občané prominou, ale třeba záchodové štětky v sumách kolem 1200 korun a podobně. Jestli si nemyslí náhodou rada, nebo nechci nikoho teda manipulovat, ale já osobně teda si myslím, že jsou daleko důležitější věci, na které je třeba směřovat interní nebo forenzní audit. A ne školy, které prostě jednak můžeme kontrolovat formou interní kontroly a vnitřního auditu. A samozřejmě zastupitelé potom následně můžou se k tomu vyjádřit prostřednictvím kontroly na rozborech. Takže já jsem přesvědčen o tom, že to není úplně správná cesta posílat forenzní audit na školy. Myslím si, že naopak ty finance unikají někde v daleko větší míře a daleko možná ne úplně hospodárně. Souhlasím s panem Hübnerem, že ještě mnoho času uplyne, než tady zastavíme všechny ty toky z rozpočtu pryč. Věřím, že nás v tom dále budete podporovat, aby jsme ty toky zastavili z minulejška. Hlásí se pan bakalář Dehner. Děkuji za slovo. Já bych chtěl požádat pana Grochala, jestli by váš návrh jste mohl nějak blíže specifikovat a dát ho písemně, eventuálně se spojit se mnou, protože nedovedu si představit, že vytvoříme nějakou směrnici, kde dáme taxativně nějakých 10% nebo jo. To vám neřeknou ani staváři nikdo, to se třeba pohybuje v rozmezí, já nevím, od 5 do 15% podle obtížnosti té stavby, nebo jo, jestli máte nějaký námět, tak se tomu nebráníme. Ale říkám, to je na odbornou diskuzi, jo, tady to my jako laici nevyřešíme. Bude možno, že se někdy zastavíte za panem místostarostou, on by měl být přítomen každý. Děkuji. Jo, taky dále. Děkuji. Hlásí se inženýr Rikala. Děkuji za slovo. Já budu reagovat na pana zastupitele Hübnera. Já bych mu chtěl říct nejprve, že to, co zjistil audit na majetkové správě, jasný signál toho, že musíme v auditních šetřeních pokračovat. My máme další příspěvkové organizace, které zřizuje naše rada městského obvodu, jsou školy, školská zařízení, o kterých jste vyhovořil, ale samozřejmě i kulturní zařízení Ostrava Jih. Kam asi chcete svou kontrolu směřovat? My to samozřejmě bereme jako připomínku, protože v tuto chvíli není vyhlášena žádná soutěž, chystá se soutěž nová, můžou tam být stejné subjekty, můžou tam být jiné subjekty, jakým způsobem se samozřejmě domluvíme. A zapomněl jste říci, že ten audit, který byl vypsán, tak byl zaměřen i na odbory, kde odbory našeho úřadu, kde jednotliví lidé mohli i bez rady třeba nakupovat různé věci, zadávat zakázky, zadávat přímo nějakým firmám, co mají zrealizovat. To znamená, že my jsme chtěli prověřit všechna místa, která si myslíme, že za prověření stojí. Co se týče toho, abychom prověřili všechny příspěvkové organizace, i jak jste reagoval vy, to znamená i kulturní zařízení Ostrava Jih, pod které spadá Kino Luna, tak to jsem navrhoval. Já jsem navrhoval radě městského obvodu, abychom provedli auditní šetření na všech odborech našeho úřadu, abychom provedli auditní šetření na všech příspěvkových organizacích, které náš městský obvod Ostrava Jih navrhuje. To by ovšem ale stálo asi 18 milionů korun. A v tu chvíli tedy jsem nenašel dostatečnou podporu, aby ta kontrola proběhla. Co se týče tedy této varianty, kterou jsme zvolili za asi 2,5 milionu korun, o které teďka v tuto chvíli hovoříte, tak ano, budeme kontrolovat.
některé příspěvkové organizace, pokud samozřejmě nám to zastupitelstvo umožní, a budeme kontrolovat některé odbory našeho úřadu a doufejme, že ten audit nic nenajde. Pokud ovšem ale najde nějaká pochybení, tak je logické, že budeme muset v těch kontrolách pokračovat dále. Ať už tedy formou toho auditu externího, kde si musíme najmout nějakou firmu, anebo právě i díky kontroly, kterou máme na našem městském obvodě. Máme, asi se nepletu, odbor kontroly a interního auditu, ale je logické, že odbor kontroly a interního auditu nedokáže se zaměřit tak specificky na ty oblasti, tak jako například externí firma, která provádí forenzní audity. Pokud samozřejmě někde už proběhne audit, tak si ho může vzít odbor kontroly a auditu jako vzor a může takto potom prověřit další všechny možné odbory našeho úřadu nebo příspěvkové organizace, které máme. Je potřeba, abychom zabránili vyvádění peněz z našeho městského obvodu do kapes některých možná konkrétních lidí nebo některých společností a samozřejmě tu kontrolu provádět musíme. Dále se přihlásil pan bakalář Smoleň. Vážený pane starosto, dámy a pánové, vážení hosté, dobrý den. Já bych měl dvě věci. Jedna věc je k panu místostarostovi Dehnerovi. A myslím, nevím, jako nepochopil jsem jeho dotaz vůči mému kolegovi o tom, že by se mělo nějak probrat těch 10%. Já pokud se nepletu, tak když se vyhlašuje výběrové řízení, tak se tam dává předpokládaný dosah zakázky. To znamená, že pokud vím, že na to chci uvolnit 100 000 korun, tak tam napíšu 100 000 korun. A oni ti, co se do té zakázky přihlašují, tak většinou se drží téhleté ceny a naopak jdou většinou níž, takže to je jedna věc, to jako v celku jsem nepochopil. A souhlasím s mým kolegou, že 20% za projekty je opravdu, ne-li moc, tak je to přemrštěná částka. To je jedna věc. Druhá věc je okrajově k těm auditům. Já samozřejmě souhlasím s tím, co tady řekl pan Rikala, já jako v tom samozřejmě podporuju, ale nechápu jednu věc. Na vás přibylo ve vedení proto, abyste dobře odvádili svou práci. Jeden z vašich útvarů nebo oddělení je interní audit. Nepletuli se, patří přímo pod pana starostu. Proto se ptám pana starosty, na co je v současné době interní audit na tomto úřadě, co tito pracovníci dělají a proč se vyhazují peníze za nebo plánuje se vyhazování peněz za audity. A rád bych se zeptal, bylo slíbeno, že bude na tomto zastupitelstvu nám předložena smlouva s firmou, nebo někde to padlo, že nám bude předložena smlouva o interním auditu a že bude předložena zpráva o interním auditu. Takže, jestli dovolíte. Nebo výsledky. Zpráva, kontrola a všechny věci, které jsme k tomu přijali, opatření, tak máte v materiálech. To je audit města. Pokud jste se zaměřili na forenzní audit na majetkové správě, tak jsou tam dvě věci. Jednak smlouva o forenzním auditu je již dávno na internetu a audit jako takový, nejsem si teda vědom, že jsme to slíbili minulé zastupitelstvo, pokud jsme tak učinili, pak máme jednoznačný a pádný důvod, neboť všechny složky, které nás už v tuto chvíli již kontaktují ohledně prošetřování věcí v nich uvedených, nám nedoporučují jakékoliv zveřejnění z důvodu ovlivnění vyšetřování. Dobře, to... To je k tomu a teď ten dotaz na moje oddělení kontroly interního auditu. Vězte, že plán činnosti je dlouhodobý. Samozřejmě se nárazově může měnit. Všichni zaměstnanci tohoto oddělení vykonávají svoji činnost denně a mají co dělat. Navíc pomáhají právě složkám policejním, ve stanovení výše škod, které budeme vymáhat po firmách, případně soukromých osobách, například na majetkové správě. A bohužel nejsou schopny vykonávat forenzní audit typu, který byl proveden na majetkové správě, protože mezi nimi nejsou znalci v daných oborech, kteří byli využiti při zkoumání zákazek, které se zadávaly na majetkové správě. Dobře, děkuji. Inženýrka Tichánková.
úplně technickou. Prostě audit a forenzní audit jsou úplně dvě rozdílné věci. A naše kontrolní a interní oddělení neumí udělat audit, tak jako neumí udělat každá auditor, forenzní audit, tak forenzní audit. Tak jako zdaleka to neumí každá auditorská firma. Opravdu je pár firm v této republice, které jsou schopny forenzní audit udělat. Je to o daleko hlubším a podrobnějším prověření všech dodavatelsko-odběratelských vztahů, všech vzájemných vazeb, osob zpřízněných a různě propojených. Je to o použití soudních znalců, dejme tomu na zhodnocení provedených prací a tak dále a tak dále. Audit, ono to tak zní stejně, ale jsou to dvě naprosto rozdílné činnosti a žádný úřad, žádná obec, žádný magistrát není schopen sám forenzní audit provést. Jo, takže možná jenom takové doplnění, to tady málo zní a ono to tak splývá v jedno. Není to jedno. Děkuji. Magistr Dohnal. Já bych navázal na Adama Rikalu, chtěl bych se zeptat, jestli teda to, že budou kontrolovány i odbory, které zadávají zakázky z ruky, znamená, že bude třeba kontrolovan odbor paní radní Langrové, která z ruky zadává právě tyto audity. To je první část dotazu. A potom se chci zeptat k příspěvkovým organizacím, podle jakého klíče budou vybírány příspěvkové organizace, na které teda forenzní audit bude směřovat. Dále se hlásí pan bakalář Dehner. Děkuji. Já bych jenom odpověděl panu Smoleňovi. Určitě podle toho, že vlastně taky se dostáváte do styku s veřejnýma zakázkama, tak bych chtěl říct, že tady jsme se konkrétně bavili o zakázce jako na stavební práce. To znamená, tam zákon přímo ukládá stanovit nějakou předpokládanou hodnotu, která vychází buď z projektové dokumentace, eventuálně z nějakého průzkumu trhu. Ale já nevím, určitě vy z praxe budete vědět, že možná, nebo to procento by se dalo stanovit přímo jako nějak u té konkrétní zakázky, ale jo, obecně nevím, no jestli jsme schopni, jak požadoval pan Grochal, stanovit prostě nějakou hranici, nebo jo, to procento. S krátkou odpovědí také paní Langrová. Byla dotázána předcházejícím zastupitelem. Já bych jenom chtěla na pravou míru uvést, Markéta Langrová si nezadává forenzní audity z ruky. Rada městského obvodu rozhodla o zadání forenzního auditu, to je jeden rozdíl. A druhá věc k zadání forenzního auditu, já si nejsem vědoma toho, že bychom něco porušili. Je to v souladu se zákonem o zadávání veřejných zakázek a v návaznosti na v náš vnitřní předpis ohledně zásad. Magistr Dohnal. Když se teda technicky mám můžeme hlásit do diskuze, tak já jsem ani nečekal, že paní Langrová odpoví, nicméně na druhou stranu někdo ten audit navrhl a tu firmu navrhl, že jo? Rada to odsouhlasila, ale na něčí návrh. Magistr Panuška. Dobrý den, pane starosto, dámy a pánové, všichni vás zdravím. Já jsem se chtěl zeptat k té smlouvě, která ke výrobě smlouvě, kterou byla předložena firma SDN provedení toho forenzního auditu na jednu skutečnost. A sice, jestli byste byli schopni nebo ostatním vysvětlit, proč byl do této smlouvy zakomponováno umožnění nebo uplatnění subdodavatelského principu, to znamená, že firma, která by soutěžila tenhle ten forenzní audit, může dále rozrobit pro tu zakázku. A jaký smysl má další bod v této smlouvě, kdy každý nesoulad, zjištěný nesoulad při tom forenzním auditu je firma povinná hlásit? Ihned. Proč se prostě nepočká na provedení celkového auditu a potom na závěrečnou zprávu? Děkuji. Paní Čichanková. Chci poprosit ještě jednou tu otázku, nějak jsme se ztratili asi. Tak já zadovolení položím ještě jednou tu otázku, proč v té smlouvě s firmou Ernst & Young byla zakomponována část,
zadávací dokumentace byla zakomponována část po uplatnění subdodavatelského principu. To znamená, že firma, která vysoutěží, v tomto případě Ernst & Young, může dále rozdrobit provedení těchto auditů mezi další firmy. To je první otázka. A druhá věc, jaký smysl má bod, který je v té smlouvě, že každý nesoulad je firma, která provádí ten forenzní audit, každý zjištěný nesoulad je firma, která provádí ten forenzní audit, povinna i hned hlásit, a proč se nevyčká až na celkovou zprávu? Proč se každý ten nesoulad, zjištěný nedostatek, musí hlásit hned? Proč se nevyčká na celkovou závěrečnou zprávu toho auditu? Děkuji. Inženýrka Tichanková. No, ustanovení týkající se subdodavatelů určitě vyplývá z použití soudních znalců v celém tom forenzním auditu, kteří pravděpodobně nejsou trvalými nebo stálými zaměstnanci této společnosti. Nic tomu nebrání, jako subdodávky se používají naprosto běžně v jakýchkoliv jiných jakoby službách. A co se týče toho nesouladu, určitě jde o to zabránit páchání případné další trestní činnosti. Jako asi každý, kdo zjistí nějakou takovou skutečnost, tak je povinen i hned nahlásit a i hned zabránit, aby bylo pokračováno. Děkuji. Tímto podle plánu vyhlašuji přestávku 10-minutovou v 15.00 a budeme pokračovat podle plánu. Podle programu v tuto chvíli je 15. hodina. A já předávám slovo panu řediteli společnosti Ostravské městské lesy a zeleň SRO inženýru Vladimíru Plahutovi. Přešel pravodu jenom. Takže ještě jednou dávám slovo inženýru Vladimíru Plahutovi. Vážený pane starosto, dámy a pánové, děkuji. Mikrofon. Vážený pane starosto. Vážený pane starosto, dámy a pánové, já děkuji za pozvání na vaše dnešní jednání zastupitelstva. Velice si toho vážím, že můžeme prezentovat něco z činnosti městské společnosti Ostravské městské lesy a zeleň. Já bych úvodem dovolil trošičku v krátkosti představit městskou společnost. Společnost byla založena v roce 92. Cílem založení společnosti bylo to, aby se starala o lesy v majetku statutárního města Ostravy a o veřejnou městskou zeleň. Ono postupně ta činnost nabrala trošičku jiný směr, protože lesy ve vlastnictví statutárního města Ostravy postihla kůrovcová kalamita a větrná kalamita, takže ta činnost sklouzla především do té oblasti lesnické. A postupně, kdy došlo skutečně k vytěžení porostu, tak začínáme hledat to světýlko na konci tunelu, co by byl ten nosný program pro městskou společnost. My se snažíme v průběhu toho posledního období výrazně změnit tu naši činnost, to znamená, lesy v majetku města ponecháme většinou bez zásahu, snažíme se tady netěžit, čili v posledních 5 letech víceméně 40% dříví a porostů určených k těžbě necháváme absolutně bez zásahu, čili zpracovává se jenom nahodilá těžba. No a to, k čemu se chceme skutečně hlásit, je to, co je v zakládací listině městské společnosti, že se chceme ucházet ve větší míře o výkon a správu údržby veřejné městské zeleně.
Jenom pro vaši představu, já poprosím kolegu, tady je přehled těch těžeb, které máte na tom grafu. Vidíte, že v posledních 5 letech se chováme tak, jak asi by se každý lesní hospodář měl chovat. To znamená, ty přetěžby z roku 2003 až 2007 nějakým způsobem prostě nahradit tím, že ponecháme dříví v lese. Já bych poprosil kolegu, aby nám tam pustil ty koláčové grafy, kde máte přehled naší činnosti. My, když jsme městská společnost v současné době, tak z 90% naše činnost je směřována do komerční oblasti a děláme služby a práce pro cizí. Takže na základě těch grafů bych chtěl říct, že to je to, co se snažíme do budoucna změnit. Velice rádi bychom od nového roku přešli do takzvaného in-house systému zadávání zakázek, to znamená, chceme ty komerční aktivity vyštěpit do dceřiné společnosti a převážnou část činnosti dělat pro město. Já řeknu proč. Protože se snažíme ten majetek, který město má, to jsou ty lesy, přeměnit z lesů hospodářských na lesy zvláštního určení se zvýrazněnou funkcí rekreační, půdoochranou a vodoochranou. To znamená, snažíme se ty porosty zpřístupnit veřejnosti. Vy možná tady na jihu už jste zaznamenali první takové pokusy, že jsme upravili část Bělského lesa, ale chceme v tom výrazněji pokračovat. A s tím souvisí ta naše dnešní návštěva, kdy jsme pro statutární město Ostrava přišli s některými projekty, které jsme vám přišli představit a samozřejmě máme zájem na tom, aby se v brzké době zrealizovali. Takže nějaký přístup, příslib teda statutárního města Ostravy tady je, začalo se na těch projektech pracovat. A protože se týkají především jihu, takže já bych byl rád, kdybychom tady k tomu mohli něco říct. Musím otevřeně říct, že za poslední roky příchodem nového vedení na radnici se začíná ta spolupráce z našeho pohledu velice výrazně měnit, a to k lepšímu, protože ta spolupráce skutečně nabírá jasné obrysy, kontury a myslím si, že to posouváme vzhledem k veřejnosti a k využívání toho majetku města dopředu. Takže já bych poprosil tady pana kolegu, já bych vám něco řekl k tomu výukovému areálu Bělský les. Určitě jste si všichni všimli, že za ulici Plzeňskou se něco děje. Prostě byly tam staré kasárna, byl tam bývalý závod Tatry. Postupně jsme se dali do toho, aby jsme něco s tou plochou udělali, aby ji opustili bezdomovci. Takže město s náma společně zpracovalo projekt, který se nazývá rozšíření výukového areálu Bělský les. On má 3 části, z toho 2 části jsou již zrealizované. Ta první část, kdy se bouraly základy staveb, bourala se kanalizace, byla financována především z regionálního operačního programu zhruba za 4 miliony korun, takže ta je ukončena. V počátkem letošního roku tam proběhla výsadba. Ta už spadá do druhé etapy celého projektu. Na té ploše zhruba 10 hektarů se vysadilo zhruba 4 000 stromů a 1000 keřů. Třetí etapa, to je ten nosný program celého projektu a to je výukové centrum. Možná mnozí víte, že pod hlavičkou ostravských městských lesů provozuje statutární město Ostrava takzvanou lesní školu, kde probíhá environmentální výuka žáků základních škol. To znamená, každý pracovní den v roce, nebo školní den v roce, je tam nějaká třída základní školy, a to nejenom z Ostravy, ale z širokého okolí. A v podstatě probíhá tam tato výuka. Výuka o životním prostředí a nauka o přírodě. Je o tuto nauku velký zájem. V dnešní době máme zaregistrováno, že tou školou prošlo 50 000 dětí. No a samozřejmě předpokládáme, že rozšířením toho areálu to bude pokračovat. Takže výukový plán spočívá v tom, že bude ten areál zpřístupněn cestama, budou tam naučné prvky jako pergoly, altány, bude tam vysazena spousta dřevin, kde bude probíhat i venkovní výuka těch žáků. Takže to je prostor za Plzeňskou. Na to navazuje další část, a to je prostor za areálem Zdraví nebo pod areálem Zdraví mezi Zábřehem a Výškovicema, kde jsme společně s městem zpracovali projekt revitalizace soustavy rybníku a výstavbu nového parku, který se jmenuje Pod rybníkem. Takže to je projekt, na kterém momentálně statutární město Ostrava pracuje, abych poprosil kolegu.